about the boat. Let me come back. Na závodech, první závody českého pořad poháru, Singing Rock, Speedline, klasika, dvě liney, dva borci, dvě borkyně, proti sobě čas, to je jasný, jako vždycky. Takhle to má vypadat, první pokus a druhý má být prostě fakt do rizika. Tak Mára cílí za 16, zástupce polské školy, který nadává nohy v Čechách, to je jasný, ale hodně rychlej, výborně, 9.69, po další době zase čas pod 10. David? David, ready, go. No tak to bylo taky zajišťovat, ale to nevím, máš ještě jeden pokus. A to už byl druhý. Go. Ty vole. No tak, Tomáši, no ještě by to jeden pokus máš. Ne? Tak já ho dám rovnou. To bude rovnou. Teď to máš za sebou, Tomáši. Teď už to zkus dát už nakonec. Re? Pomož si, nech pomož nůžkou, ne? To není problém, není to ostuda. Ready? Tak ještě, ready, go! Hecuj to, no. Tam, 20.50, samo, Equilibrium, především skokan a showman, ready, go! Showman! 8.87, výborně, ready, go! Myslím, že v překrásné reklamě na nějaký džíny strečový. Krásná reklama, krásný lidi v Jižní Americe, v Chile dokonce točená. Santiago de Chile, tak tam se podívala díky lineám Justina a díky času se určitě podívá, jo, čtvrtfinále, to je jasný už teď. A teďka, zástupce, taky fajněte. Kamčo, ready, go! Ale slovenská závodnice, ready, go, Slovensko! Čapte pěkně. Pohled hromadný vražetky. Pojďte! Dávej, dávej! Jasný! 24.01. Ready, go! No jo, tady je vidět zkušenost. Tady je vidět, že už toho každý nic zpívají, než vás.
Pojď! Výborně! 14.57, hejde! 17.57. Neslyším ze Slovenska žádný potlesk, tam to chtěla pozbudit, ne? Trošičku jsou kmenovkyni. Tak to je 28 a nějaký dobrý. Výborně, Helduš. Natáhni nohy, máš je pěkně dlouhý, tak pojď. Mám něco mluvit. Výborně, pojď, dávej, hop. Výborně, bylo to Wolfos. 35.72. Dávej, pojď. Dva rychlý kroky, tři a jsi na konci. Oh, výborně, je to vidět, že to je skoka. Amára. Druhý pokus. Pojď. Denisa, taky si musí to zopáknout. Ty opičí boty ti uznáme, no a že seš to ty, no. Tak, ready, go. My počkáme, až to dojdeš, no. Jak je vidět, dá se chodit ve všem možným obutí i nemožným. Já se v tom bojím. Zapkej. Dávej. Nemáme na to celý den, je to na rychlost. Slyšet potlesk a povzbuzování ze Slovenska. Slovenská závodnice. Pojď. Hopla, a seš tam? Jak za mladá. Kernerský, první pokus, ten si taky dává na čas, to je hvězda. A jestli tady je, jestli je skutečná, tak může jít taky. Kristýno, ready, go. Kristýna taky, horká favoritka tohle plání dnešního. Tak, Kristo, dále. Hopla, výborně. Výborně, že tam je dobrý jedně. To je jenom fotí. Útok na nejlepší čas. Výborně. Terka, Majda a Martinka. Druhý pokusy. A budeme tušit komplet. Výborně. Samo jsem to ještě zasekl. No, výborně. Takže ve finále vidíme Miša. Samo si pak dá závod o třetí a čtvrtý místo. Adamský, Lubky. Justinko, ty musíš počkat. Lubky versus Adamský. Praha versus Žižkov.
Takže teďka ty holky, dočkala ses Justůko, dočkali jsme se jimi Kristýna, Justýna, Plzeň a Polsko. A jsou tam kladky jako bacha, Baťo, kladky, triko. A jako první vstupu si samozřejmě bude vybírat Mišo. Zůstávejte mi tam, jo. Mišo, druhá holčina Kristýna, prosím, aby si šel pro cenu. Tak prvé města. No. Pátý Filipský, podle toho, že skončil sice poražený v finále, ale s časem v kvalifikaci se místo na pátém místě, takže Filipský taky tam běž ještě. Ještě tam jsou ceny, tak ještě můžeme hlášovat. Šestá, Majda. Majda, taky si může tam pro cenu jít. Mám zítě, co jako. Ten půlitr si tam vem, super, jo. Tak se mi to líbí. Dobře. Pěkně podle velikosti srovnaný. Tak, ještě kluci. Tak, super. Vychechtaný. Výborně, takže já děkuju vám za srovnání. Výborně. Ready? Go! To jsou ty dní pokusy. To tak to, ahoj, prosím. Padu. Pak bude semifinále, potom bude finále.
Yes, Maxiní na stíče, moc oblíbený triček do Lekuka. A pojď, pojď, rozjedeme nějaký bombičky, co tak máme tam? Hezky, pěkně, jo, hezky dostojeme. Vypoříme, my nejpěkně.